Ve Kbelích provozují Lesy hlavního města Prahy ekocentrum Prales, které má sloužit pro komunitní setkávání a rekreaci Pražanů. Toto středisko slouží ke vzdělávání, co se týče ekologické výchovy. Máme vlastně, jelikož jsme Lesy hlavního města Prahy, tak máme i programy o lese. Pak máme ještě horní areál, který je otevřen veřejnosti neustále a tam je piknikové místo, kde si lidé mohou udělat oheň. Vzniká nám tam nové zázemí, bude to budova, která se jmenuje Dřevák a lidé tam mohou venčit psy, projít se. V létě je to úplně úžasné. Veřejnost se může přijít volně, můžou se jít podívat na ovce, můžou se podívat po našem areálu, můžou se tady posadit, po domluvě s námi si tady můžou i rozdělat oheň a upéct si buřta. Ekocentrum Prales nabízí široké veřejnosti například otevřenou stezku dřeva, kde se návštěvníci mohou dovědět, jak se ze semínka stane strom nebo jak správně o něj pečovat. Je zde ale i řada programů s lektory a to vše zcela zdarma. V ekocentru Prales máme horní a dolní areál. V dolním areálu máme ty naučné programy, máme tady ovce, nutrie, včely a v horním areálu to je volně přístupný lesopark, kudy se dostanete vlastně do Kbel a tam můžou lidi normálně volně chodit venčit psy, tam to není oplocené, tam můžou kdykoliv. Náš spodní areál, ten máme oplocený a ten máme otevřený pouze v naší otvírací době. Pražanům je zde k dispozici i altán s ohništěm a dřevníkem opodál. Programy a exkurze jsou navíc otevřené zájemcům všech věkových kategorií. Kristýna Svobodová, Televize Praha.